Nyní se nacházíme ve skladu společnosti Malfíny o celkové rozloze 20 000 m2. Technologie AutoStore od společnosti Element Logic zde bude obsluhovat 65 robotů. Denně naším skladem projede přes 170 000 kusů textilu. Důvodem, proč jsme se rozhodli realizovat projekt AutoStore, bylo zefektivnění práce, snížení fyzické náročnosti práce pro operátory a zvýšení výkonnosti skladu. Tato instalace je zajímavá nejenom tím, že obsahuje AutoStore, ale také spoustu automatizovaných prvků. Jsou to dopravníky, karton redaktory, karton closery, automatické tiskárny, balící technologie. Toto všechno dohromady výrazně zefektivní a zrychlí průchod celého skladu. Díky vysoké hustotě skladování v systému AutoStore bude možné skladovat až o 1/5 více textilu než v původní regálové zóně. Nejprodávanější kusy budou skladovány na nejlépe dostupných místech a tím i rychleji připraveny k expedici.